Dnes budeme dělat pokus na téma povrchové napětí vody. Dozvíme se, jak je možné, že se vodoměrka pohybuje po povrchu vodní hladiny. Geris lacustris je latinský název pro bruslařku obecnou, které se hovorově říká vodoměrka. Pro náš pokus jsem připravil její model. A tady je nádoba, která bude sloužit jako rybník. Předtím, než naši vodoměrku položíme na vodní hladinu, si všimněte, že její nohy mají na povrchu jemné chloupky. Povrchové napětí vzniká interakcí mezi molekulami vody. Molekuly vody jsou k sobě přitahovány přitažlivou silou a tím se vytváří na povrchu vody tenký povlak, který udrží vodoměrku na hladině. Já teď zkusím na hladinu opatrně položit náš model, tedy naši vodoměrku. Jemné chloupky, které má na nohou, ji drží na hladině. Ale co když je někde poblíž kemp, kde někdo zrovna obědvá a po jídle půjde umýt nádoby k vodě? Použije mýdlo nebo jiný mycí prostředek a ten se dostane do rybníka. A co se stane, když se mýdlo smíchá s vodou v rybníce? Vodoměrce se to vůbec nelíbí, potopí se ke dnu. V rybnících znečištěných mýdlem budou tedy vodoměrky vymírat. Ale vodní predátoři, jako je třeba brouk potápník, vodoměrky pojídají. Také je chytají vodní ptáci, kteří loví hmyz na hladině rybníka. A z toho plyne, že bez vodoměrek budou mít tito živočichové málo potravy. Tak, rybky moje, šup ven z ponorky. Je čas vrátit se domů. Teď už je doufám jasné, proč se nesmí v potoce nebo v rybníce umývat nádobí. Jinak by totiž vodoměrky, které jsou součástí ekologické rovnováhy v přírodě, vyhynuly. A to je konec dnešního zkoumání. Nashledanou příště.